A tady máme tu písečnou pláž. Tady je tam vlastně tady se jdete a objedete potom jedné nebo dvě strany a teda... Já mu to ukážu potom. My se tam spláchneme. Prosím tě, z Katovic 100 litra do Pafosu, že jo? No, já jsem ti to říkal. Máme moc těžkou práci, fakt. Přesahám Bohu. Cihly, beton, omítka. Listopadu. Vzduch 29, voda 26. Pafos, Jižní Kypr. Nechce se mi zpátky do Česka, Janetko, abych ti řekl pravdu.